Ahoj, já jsem Koudy. Já jsem Smondro, Velda Emlagaj. A jasný, dneska jste nezapomněl. Ne. No, jak vidíte, tak pokračujeme, kde jsme minule skončili. Stavíme Enderman farmu. Snad bude funkční. Ne? Já jsem jako nahoře, tady umisťuju čudlíky. Já jsem dole a tamhle se nevejdu, to je očividný. Pak to je očividně jenom jeden a půl bloku, a ne dva. Jsem se nechtěl. Tak, čudlíky mám rozmístěný a ten spodní, ten se nechává, viď? Jo, to je jenom na okrasu asi. Jasný, a teďkon teda tři do vejšky a všude liány. Jo. A takhle mi to jde, tohle to stavění. Furt mi blbne myš, takže... Co, vejdu se tam, nebo se tam nevejdu? Vejdeš, mělo by to být dva vysoký. Tam dobře, to poslední patro. Tak. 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 Je to dva, já jsem umístím nějaký ty liány zatím. Oni se... Ne! Oh, ty krásko. Už jsem se viděl dole. Já jsem měl slyšel, jak ty čvachnul vedle mě. Oni se vlastně ty liány rozrostou, ne? Jo. Dolů. Nahoru neporostou. Nahoru nerostou, jo? Takže bychom to udělal tři. A na to si položil ty liány. A tak oni jdou i do stran se rozrůstají, ne? Ne. Jenom dolů. Já myslel, že i do stran. Ne. Takže jsi to pohnojil. Ježiš, tak to nevadí, tak jako můžu dojít do toho, můžu dojít do džungle, kterou mám vedle baráků a tam si jich natěšit, kolik budu chtít. Dokud tě nedojdu můžky. No, tak ty si pak pro ně jdeš, tak dojdu časem. Tak stejně chvilku bude trvat, já teďko nevím, jak to má pokračovat. No, taky ne. A ty už děláš poslední patro, cajk? No, se toho nebojím. Než ti postavíš 5 patr, já postavím 14. Na jedno se udělal ty. 13. Těhle jenom 13, máme o jedno víc přece. Hele, to je právě jak moje kokobín farma. Taková trošku hubenější. Dobrá, tak teďko nevím, jak to tam... Teď se tam budou pokládat, myslím, ty pistny, ne, nějak? Nevím, tak musím podívat zase. Podívej se, jak se to dělá, ukážeš mi, když tak jedno patro. Takže první plnovací okruhy, ano. To takový jo. Megalomanský. No. Máš ty pisty. Chceš dole, tak akorát jdu pro ně, no. Ne. Blbá myš, tyjo. Čekej, tohle to si se uklidím, to nepotřebuju. To si nechám, takže teďko budu brát, kolik vezmu. Nevím, pro toho, kolik toho chcem postavit. Hele, já jsem 400 taky. Redstone asi vezmu nějakej, viď? Jo. Ty hooky taky nějaký, ne? Jo. A nějaký stringy tam jsou? Jo, a stringy taky vezmu. To všechno budem potřebovat teďkon. Uvidíme, na kolik nám to vystačí pater. Tohle materiál. Tak, já běžím na horu. Už běžím. Já ti dám půlku materiálu a ty mi ukážeš, jak se to staví. Takhle myslím, že to bylo... Hele, tak já ti teďko naházím půlku, tak stojí rovně. Pistny... Tohle nějaký kobl... Půlku stringu, půlku těhle... Nějaký redstone. Takhle jeden blok, dát na něj pistom. Aha. A pokračovat až dozadu. Dobrá. Takhle, piston, tohle zbourat. Druhý. 11. 3. 12.
hezký. 13. Tak, a jako se tady už můžu stavnout, tak to bude asi jenom 3 vysoký. A ještě ti tam chybí jeden, ne? Ne. Jo. Ale ty ses nějak lagnul. Já ne, já vidím tebe jenom stát na místě a... No, tak teďko mi to vyhodilo. Takže střih. Jo, jo. Tak jsme zpátky. Jo. Nám to trošku spadlo. Malinko. Dobrá. Tak co nic jiného se nestalo, jenom že jsme takhle na kraje těch pistnů dali blok. Teďko na ně, ne? Mhm. Tam bloky všude. Takhle. Takhle. No, takhle ne. Mhm. No, tak položíme redstáž. Redstone, jo, všude. Jo. Tak na ten krajní a nahoru. Tady na ten taky, jo? Dobrá. Tak já nevím. No, ale si to mohl naštudovat trošku líp, jako. To jsem mohl. Čekej, tady podle mýho, jo, to bude určitě takhle. Prvníme ti ty vybloky, ale flebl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 
Nerozumím. Tady se určitě budou nějak dávat tyhle ty hooky a na to ten string, ale já nevím, jak se to má přesně položit. Takhle, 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 aby se nespavnovali. Na druhý straně to udělí taky. Já nemám slaby. To nevadí, jestli to někdo vidí. To je jako až úplně dolů, jo? Jo. Ty krásko. Místo, aby se mi tři slaby hodil, tak... Počkej, počkej, musím se podívat. Jo. Dobře, tak já jdu dolů. Teď už vím. Je, takže... Ale kobl jsem tady. Takhle. No je hezký, že říkáš takhle, když já tam nejsem. A nevadí, nikoho nezajímá. Takhle. Mám hůky kuky? Nemám, jeeeeee. Máš, já jsem tě házel. A jo, mám. Já bych vás jenom zkoušel, to víš taky. Je hezký, že to stavíš beze mě, jako. Vážně, vážně kamarád, jako. Ale stavím to s lidma. Best of. Yes. Jsem skoro u tebe, chlapče. Přede mnou se neschováš. Tak to kopíruj kopíráku. Já na druhé straně taky takhle, jo? Mhm. A to je... To je za těma půl blokama. Kle a o jedno nahoru. Jo. Kle a sem ty. Jo. A pak se tady povede to. Jo. Počkej, takže tady je to... Tady. Jo. Chle. Ty půl bloky sem taky mám dát, viď? Jo, mohl bys. Jsou tady, ale já pak na ně... Tak, nahoru. Ježiš, já jsem levej. Jo. Ne. Co otravuje? Dobrá, jsem nahoře. Co dál teďko? Hele, to jsem se dal... ty šprucle. Tohle jsem tam dal správně, nebo ne? Nevím. Teď jim natáhnem ty stringy, abych to neměl bordel. No, ale pak to bude blbý se dostávat zpátky, protože jakmile je natáhneš, tak už ty pisty nebudou fungovat, no, ale... No, tak proto jsem nahoře, že jo? Nevím, jestli mi to funguje. Asi mi někde chybí. Mhm. Očividně. Jdu zpátky po svých stopách a tady mi chybí. Jo, tak natažený. Tak. Jo, tak teď, když tam se objeví Enderman, tak ho to... Tak to vytlačí dolů. Jasný. Já se jdu podívat dál. A tady to jo, funguje to. Počkej, tady. Haha. A pomalu se... Jo.
Takže teďkon říkal, že uděláme tohle. Položíme na ty stringy Bubblestone. Ano, a dál? No a dál už pokračujeme jako tam s tím. A nezadeklovává se ještě nějak ty lejty? Zadeklovává vůvuje. Co? Jo, zadeklovuje je. A jak? Nečekaní půl blokem. Jo, aby se tam nemohli spavnovat. Jo, počkej, tohle asi ne. Jo, takže jenom na stringy. Ono pokud jo. Se nemailím, tak takhle. A tady piston. Dělám to dobře, ne? Asi jo. Jo. Tady takhle přidáme půl bloky, aby jsme tady nespavnovali. Šup. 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 Jak? Ne, to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. To tady budu dělat hodně dlouho. Co děláš? Nevím, co děláš ty. To co máme, ne? Takhle. No ne, já jsem taky zmatený malinku. Lehce. Ale ještě tady na té druhé straně, jak se to má udělat s těma půl blokama? To je stejně jako na té mý straně. Vážně. Já nevím, do jaký vešky to má jít, jako tohle, to by se mělo dělat. Tam udělí kůtlok, ne? Já se nedívám na videonávod. No, protože jsi to nechal na mě zase. Jako všechno. No, postěžuj si, chuděrko malá. Tak, teď všichni přišli domů a budou nechali otevřít dveře strategicky, to už začnou dělat bordel. Takže já se hned vrátím. Takže střih? Ne. Ne, já se hned vrátím jenom. Dobré. Tedy? Doufám, že to dělám dobře jako. Zlato, jsem doma. Až tak? Jo. Teď jsem se ztratil. A tam nedobíjá. Šup. Takhle. Já se dostanu na druhou stranu. Takže tam musíš položit ty ten blok. Tady? Na ten jo. Redstone? Jo. Ty, to bude na dlouho. To je hajtkoj, veď? No. Z double click myší. Ty. Po čtvrtý. No a teď jsem ještě odbouchnul ten redstone. Konečně. Školka. Já vím. No. Taky nemusí. A teďkon záleží, kolik těhle pater bude se dělat. Hodně. Až nahoru myslím, že to má. No do té výšky 128 teda. Jo. Tak, kde to se? Co to je? Se mi to laglo zase. To, jak to blbne teďkon. Mám to správně položený, ten bubble stone. Asi jo. Jo? Na tý... To já myslím, jako. Tady to má být takhle, jestli koukám správně. Teď jsem ho položil špatně, ale. Dobře si ho jo, nebo ne? Ne. Po jednou záděj, cviť? Tak si to propoj tady od toho mýho. No já tím přemýšlím, tak udělám. Tak. Blbec. Stane se. Já to ničím, nenič to. Tak nic. Ale já už nemám tolik stringů, já jich mám posledních 8, jako, takže tuhle já už... 9. No, tak... Takže ani nedošáhnu nakonec už. No jasný. Tak to radši nedávej, nebo to nebudem vidět. Necháme to asi takhle rozestavěný, no. Udělali jsme docela dost zase v tomhle díle.
Musíš brát, že jsme dodělali tady ten spodek. Ty jsem skoro spadnul. Šikovnej kluk. Jo, profík. Jo, tak to dávno zadekluj zatím. Počkej, nebudu se naspavnovat na tom redstone. Ne. Nebo se na redstone nespavnujou. Na redstone myslím, že ne. Co tady to za beta verzi bloků tady? A to jsem tam omylem hodil, to rozbor. Já jsem totiž padal. Ne, teď jsem to zase zničil. Naštěstí jenom půl blok. Dobrý, no tak já myslím, že to, že pro dnešek asi všechno, musíme nafarmit stringy do příště a ještě nějaký liány. Jo. Souhlasí se mnou, jo? Bože, to skoro spadnul. Jo? Ale blok jsem nepoložil. Jasný, dobírej si mě, vej, dobírej si mě. Musíme farmit, no. Jo, tak čekají nás stringy, no, hlavně. Mm-hmm. Já tady vyházím všechno, ať to netahám sebou. Už jsme ty stringy měli, kdyby to někdo neudělal vlnu. Tak já za to nemůžu, já jsem... Hele, Ender Troll, jej! Jsou tady. Jo, kvátce portujou pryč. No jasný, protože tu není voda. Takže to očividně... A hele, tamhle se nám spavnou nahoře. Nahoře no, tam ještě zatím můžou, když tam pak budou ty další ty... Tam budou ty další patra, se spavnou jako na těch samotných cobblestonech. Hele, enderperla, mám enderperlu! Mrcho. Je tam redstone, tak si můžou spavnout na redstone, to je nějaká... Ale je tam i samotný cobblestone jenom. Fakt. No, na tom budeme stavět pak další patra. Proto se tam teďko spavnujou. No, očividně to docela zabíjí, jako. No a oni teďko budou zabíjet nás, protože já jsem do jednoho bouchla a nemám meč. A umírám. Zhyň ty bestie černá. Jo, ty to tady krosíš. No, teď ti teplo, ti venko. Dobře, jdeme pryč radši. Nevypadá to i bezpečně. Tak nějak. Cože, on je i tady a kouká na mě? Nečum. Teď jsem skoro spadnul. Mizím! Já taky utíkám, já mám 3,5 srdíčka, jako. Tady nebudu zůstávat. Já mám plno... Je za tebou Enderman, přidej! Snažím se. Ale už mám 5 srdíček, už chvilku vydržím. No, je furt za tebou, ale. Bože, ještě... No, hlavně, že mám ty půl bloky u sebe. Když jsem tady mohl dělat schody už. No, nejdřív mu... Ne, už jo, nesleduje. Tak ho zabij, ty jo, ne? Už tě nesleduje. Sleduje, když do mě furt jde. Fakt. Já ho nevidím. Na mapce. Ty jo, teď jsem málem umřel. Dobrý. Jo, teďko je hezký, že jsi už začal dělat ty půl bloky, ale zkus to udělat od začátku. Nelze. Error, jo? Já jsem musel utéct před tím Ender Trollem. Ty jsi ho zabil, jo? No jasný, grumpáčem se ho umlátil. A pak chvilku bramborama. Bramborou. Zabil jsem Endermana bramborou. Jak mrzíte. Dobrá, tak já myslím, že zase končíme. No tady ještě dodělám ty schody do videa, abych je pak nemusel dělat už. Dodělej. Já zkusím, jestli tady... Myslím. Funguje? Ne, tady nefunguje. Co tady nefunguje? Příkaz na home. Ne. Nefunguje. Jak příkaz na home? Jakože si tady uděláš home? Ne, jakože se chci portnout domů. Mně to fungovalo. Jo. No. Napsal to správně. Ne, asi lomeno home nezvládnu, jako. Já vím, že i předtím je to docela blblo, že i ani předtím jsem nemohl. Mě to vytlačilo, home. Tak to nevím, já mám zase závěreční titulky. Dobrý, já už jsem v baráku. Já taky. Hele, tak teda, já se s vámi loučím. Já taky. Jo, už máš hotový schody, jo? No jo, já jsem doma. Tak to jo. Tak zase u dalšího dílu, až nafarmíme věci, ať můžeme dokončit Enderman farmu. Tak zatím čus. Pa.